teďko plynule navážeme na Filipovu prezentaci o tom, jak přežít ve fyzickém světě. Navážeme plynule na to, jak přežít v tom virtuálním světě, ve vyhledávání. Protože se budeme bavit o link buildingu. Link building je jedna z nejdůležitějších věcí, aby váš web správně fungoval ve vyhledávání, respektive zpětní odkazy. A já vám teď řeknu něco o tom, jak jsme v Hybeach se přistoupili k link buildingu u našeho klienta Electroword. Já předpokládám, že Electroword asi všichni znáte. Znáte jeho sortiment, víte asi, jak moc je to konkurenční oblast. Pro ty, kdo ho neznají, Electroword je zcela objektivně nejlepší e-shop s elektronikou. V současné době nám tam probíhá akce 0% navýšení na všechno. Takže kdo chcete začít řešit dárky s předstihem na Vánoce, myslím, že přístup na Wi-Fi máte všichni a použijte vyhledávání, ty placené výsledky všechno ignorujte. Tady, když se podíváte na nadpis, na název té presky, tak vidíte link building a gaming. Kromě toho, že se tyhle dvě slova spolu rýmujou, tak jak to jako spolu souvisí gaming a link building? V podstatě, my když jsme začali pracovat na link buildingu, asi lidi, kteří něco ví o SEO a třeba posledních 5-6 let jste to nesledovali, tak vás asi napadne zcela logická otázka, proč jsme nezačali ty odkazy nakupovat, nebo proč jsme je nezačali vyměňovat, díky, jako takhle se prostě link building dělá, že jo? A ten důvod se jmenuje Penguin. Penguin byl update, nebo je to update Googleho vyhledávacího algoritmu, který přistál někdy v květnu 2012. A Penguin vlastně, Penguin dostal, jo, koukám, že mě asi slyšíte líp teďko trošku, Penguin dostal za úkol na webech identifikovat problematický zpětní odkazy, nakoupený odkazy, vyměněný odkazy, a za tyhle nakoupený odkazy potom začal rozdávat penalizace. Tou penalizací myslím to, že ten web na několik měsíců nebo třeba i let úplně vypadnul z výsledku vyhledávání, včetně prostě třeba brandovýho názvu. Takže v podstatě Penguin, když přišel, tak semlel strašně moc firem, včetně značek jako BBC, Mozilla anebo Overstore. Dokonce Penguin, ještě vlastně 4 měsíce před svým oficiálním launchem, dokázal penalizovat sám sebe, respektive vyhledávač od Google Chrome. Tady to byl trošku jako, no to byla nešťastná souhra náhod, kdy vlastně Google si objednal propagaci od reklamní agentury, špatně se spolu domluvili, a reklamní agentura do propagačních materiálů přidávala odkazy na Chrome, což je podle Google Webmaster Guidelines prostě porušení pravidel, je to nákup odkazů, a tak stránka s Chromem vypadla asi na 2 měsíce z vyhledávání. By the way, Google sám sebe penalizoval celkem 5x. Je jasný, že je potřeba v link buildingu teda hledat nějaký nový přístupy. Proč jsme se rozhodli zrovna pro gaming? Já se vás zeptám, kdo z vás tady hraje počítačové hry? Tak to je přesně ten důvod, proč jsme se rozhodli pro gaming. V podstatě v současné době v České republice, ona ještě potřeba říct, že vlastně my, když jsme šli do toho, že budeme dělat link building, tak jsme si dali, kromě toho, že budeme dělat link building v obrovském konkurenčním prostředí, tak jsme si ještě řekli, že si zkusíme, jestli dokážeme na web klienta přivést návštěvnost nebo respektive cílovou skupinu, na kterou se klient do té doby úplně nezaměřoval. Řeknu vám to na rovinu, mladí lidi, kteří hrajou počítačové hry, nebyla úplně klientová cílovka. My jsme se tedy rozhodli, že chceme přivést hlavně mladí lidi, věková skupina 25 až, dejme tomu, 35, 40 let, což jsou mladí lidi pořád. A vlastně právě proto jsme si vybrali gaming jako oblast, kterou se budeme snažit nějakým způsobem tlačit. Když se podíváte na tenhle graf, to jsou data k roku 2016, jsou z Českého statistického úřadu. A můžete vidět, že ve věkové skupině 25 až 34 let hraje počítačové hry víc než 20% lidí. Ve věkové skupině 35 až 44 let je to asi 15%. Na světě je v současné době celkově asi 2,2 miliardy hráčů, s tím, že tohle číslo roste přibližně o 19% meziročně a nevykazuje to žádný známky toho, že by to zpomalilo. Co se týče biznesového potenciálu, tak trh s hrama celosvětově v roce 2018 se předpokládá, že dosáhne téměř 138 miliard dolarů. A tohle číslo roste zhruba o 13% meziročně. Takže je to fakt velký trh. Je to způsob, jak zasáhnout mladou cílovku,
kterou chcete zasáhnout. A ono totiž, my když se podíváme na to, jak vypadá takový jako typický gamer, tak tohle je hrozně rozšířený stigma, hlavně jako u starších lidí. Jo, ona je potřeba uvědomit si, že 80. léta už skončily a jako gamer není jako nerd, který bydlí u mámy ve sklepě. Ale podle mě daleko lepší v obráze gamera je něco takového. Je to člověk, který pochází z generace Y, který se říká millennials. Je mu něco mezi 19 a 37 lety věku. A hlavně, ten člověk vyrost na počítačové hrách, teď je v aktivním věku a ty peníze chce utrácet. Tohle z toho už pochopila celá řada firm. Na západ od nás je to úplně běžnou součástí marketingového mixu zaměřovat se na takovýhle mladý lidi, využívat k tomu streamovací platformy a podobně. V Čechách ta situace, zlepšuje se to. Naposled vlastně nejčerstvější informace ke včerejšímu dni Sparta Praha podepsala smlouvu s pro gamingovým týmem eSuba, takže už i Sparta vstoupila do gamingu. Jinak třeba známá česká firma Fortuna, kromě toho, že umožňuje sázky na videohry, tak mají i svoji vlastní ligu. Naše výchozí situace, jak jsem říkal, nebyla úplně jako nejlepší, protože prostě jádro produktů bylo úplně někde jinde než hry nebo prostě herní periferie, cokoliv spojeného s hrama. Nicméně o to větší to byla výzva. Z toho tady je takový jako taková první message pro vás. Nebojte se klientovi kecat do produktů a inspirujte ho třeba ke změně nějakých priorit. Protože to bylo pro nás jako netradiční oblast, tak jsme si to chtěli první nějak vyzkoušet takovýma konvenčnějšíma metodama. Takže jsme se domluvili s portálem PC Tuning, určitě znáte, je asi nejznámější portál počítačí v České republice. A domluvili jsme se vlastně na spolupráci, kdy my jim poskytujeme hry k recenzi a za to dostáváme poděkování v článku se zpětným odkazem. Co to udělalo? Ty první data nás jako fakt příjemně překvapila, protože to, co vidíte tady, to je vývoj pozic z nástroje Colabim na Dota z Far Cry 5, což jako trošku aspoň znáte hry, je to jedna z nejočekávanějších her roku 2018, je to vysoce konkurenční dotaz a ta stránka s tou hrou měla jeden jediný odkaz. V podstatě my jsme se dostali z pozice 60+, což znamená v překladu nedohledatelný, na první stránku vyhledávání, rozmezí první, druhý stránky. Jo, teďko aktuálně myslím, že jsme na 9. pozici. A ono samozřejmě, když máte recenzi, kterou si přečte 50 tisíc lidí, jako tomu bylo u toho článku na PC Tuningu, tak ono vlastně se ten přínos nedá měřit jenom tím odkazem, protože ty lidi si přečetli, v jakém obchodě si tu hru mají koupit. A já tady úplně nemůžu rozkrývat karty, ale fakt jako ta hra se prodávala jak po másle. A jako naše rojka byla v řádu vyšších tisíců. Takže jsme jako věděli, že to je oblast, do které se chceme pustit víc, kterou chceme víc vyzkoušet. A ono, když máte brand jako je Electroworld, tak úplně nebo vůbec jako takhle široký sortiment, jako má Electroworld, tak abyste se dokázali etablovat v nějaké oblasti, tak úplně asi nestačí jako poděkování v recenzi. A přemýšleli jsme, jak jako víc se v tomhle segmentu uchytit. A rozhodli jsme se vyzkoušet pro gamera, vyzkoušet herního influencera. V minulosti, dejme tomu těch 6 let zpátky, když jste chtěli doručit na internetu nějakou message, tak jste k tomu mohli použít takovýhleho link buildera, prostě, který zaspomoval všechny diskuze a zaspomoval prostě všechny webové stránky a všude by psal prostě, že Electroworld teďko víc šlape prostě do herní sekce a podobně. No a jenom, že v dnešní době ta situace už je někde jinde, naštěstí. Podle mě takhle vypadá link builder v roce 2018. To jsou lidi, kteří jsou schopní prostě doručit nějaký content, kteří jsou schopní vygenerovat vám zmínky. V podstatě je to jako jejich denní chleba, něco zpromovat a informovat svoji cílovku o určitý službě. Takže jsme se rozhodli, že vyzkoušíme herního influencera. Ale protože jsme s tím neměli žádné zkušenosti, tak takovýho člověka jako vybral. Jako v první řadě jsme si říkali, že to pro nás musí být parťák. Musí to být člověk, s kterým když se domluvíme na něčem, tak budeme vědět, že to platí.
Musel to být člověk, který má nějaké zkušenosti, ideálně ze zahraničního trhu, protože nám ty zkušenosti chyběly. Nevěděli jsme, jak tu spolupráci nastavit, jak nastavit ty aktivity, aby to fungovalo. Takže bylo důležité mít člověka, který jednak ty zkušenosti bude mít a jednak bude ochotný se s náma o ně podělit. Musí to být člověk, který už má nějaký dosah, protože můžete být sebevětší parťáci, ale pokud ten člověk bude mít 50 fanoušků, tak to vašemu biznesu asi moc nepomůže. A hlavně, ten člověk se vás taky musí vybrat. Ta spolupráce musí to být vzájemný. Jako není to jenom o penězích nebo více sessions. Je to o tom, že tam funguje nějaký oboustranný předávání zkušeností. A že si prostě jakoby lidsky sednete. My jsme se rozhodli oslovit Standu Cívku. Možná znáte, možná neznáte, já vám ho v rychlosti představím. Standa je v současné době pravděpodobně nejznámější hráč jakýkoliv počítačový hry v České republice. Kromě toho, že počítačový tak Standa je jeden z nejznámějších světových hráčů ve hře Magic, je to jeden z nejznámějších hráčů pokru a jeden z nejznámějších hráčů šachů. Jestli je někdo renesanční člověk, tak je to Standa. A to, co jste viděli, to jsou záběry z loňského Global Games, kde Česká republika, právě tým, který Standa ved, tak vyhrál, je to ekvivalent mistrovství světa. Takže vlastně kluci vyhráli a do dneška je to považovaný za největší úspěch českého e-sportu, e-sportu vůbec. Toho si samozřejmě všimla média, takže například Standa byl hostem Martina Veselovského. Podle žebříčku Gosu Gamers, který hodnotí hráče, tak Standa aktuálně nejlepším hráčem na světě, Hearthstone. Kdo neznáte Hearthstone, je potřeba říct, že to hraje asi 30 milionů lidí. Takže to je docela vysoká konkurence. A Standu jste mohli vidět na Primě Cool, mohli jste ho vidět v DVTV, mohli jste ho vidět na Česká televize.cz. Kromě toho, že spolupracoval s jedním z největších firem, tak má za sebou angažmá v týmu Misfits, což je vlastně e-sportová divize NBA týmu Miami Heat. A to, jak funguje vlastně jako spolupráce mezi influencery, pro gamery a velkýma firmama na západě, vám asi dokáže říct nejlíp Standa sám a proto já ho poprosím, jestli by se s váma o nějaké zkušenosti svoje podělil. Standa Cívka. Tak ahoj, já jsem Slávek a hraju počítačové hry. Jo, takže já vám tady povím o tom, jak vlastně může hráč propagovat nebo jak firmy můžou vstoupit do e-sportu. Ty zkušenosti já teda nemám nějaký velký, protože nejsem tady v tom nějak znalej, ale řeknu vám vlastně, jak to tak funguje ve světě a co tak ty firmy používají. Tak. Nějaký ty týmy se můžou, nebo ty firmy se můžou vydat spousta cestma. Můžou zvolit ten těžkotážní přístup, máme tady, a to používá třeba firma Red Bull. A všichni z vás to asi znáte z Formule 1, kde mají svůj tým a to stejný oni dělají hodně v e-sportu, že si naberou své atlety a ty víceméně stále propagují značku, pijou firmu na streamu a vlastně dávají to jakoby hodně, mají velký zásah v tomhle tomu. A spousta těch firm jakoby jde dál a dělá spousta vlastních projektů, takže například firma Need for Seed založila celý jakoby gaming house a každý týden tam pořádá turnaje v nějaké počítačové hře, která pak má velkou sledovanost, je to ve statisících, často i v milionech. A co vlastně tahle ta firma pak potřebuje dělat, je, že si najme celou divizi a ta se tomu pro gamingu věnuje. Takže to je takový, že už ta firma musí mít zkušenosti, musí mít k tomu hodně lidí a hodně velký zdroje. Takže takhle. A co je hodně populární v cizině, je, že vznikají takzvaný pro-gamingový týmy, že jako například znáte Real Madrid ve fotbale, tak to stejný je, že je tým a ten zajistí velké množství hráčů. Ty hráči mají každý z nich svoji smlouvu a má tam v ní napsaný nebo uvedený, co všechno musí splnit. Já třeba jsem byl ve dvou amerických týmech Luminosity a Misfits a měl jsem vlastně nějaké povinnosti, co já pro tu firmu musím udělat. Je tam zahrnutí, že musím strávit nějaký čas
promování mých partnerů. Ta firma nebo ten tým má, dejme tomu, 10 partnerů a každý z nich žádá, aby dostal co nejlepší jakoby reklamní prostor od těch týmů, takže pak ty hráči jsou k dispozici čemukoliv, jakoby, co ty partneři toho týmu si objednají. Takže například, když jsme byli tady v Čechách, tak jsme točili reklamu na Samsung a ta reklama byla celkem úspěšná a jenom na YouTube vidělo přes 100 000 lidí, že se tam jakoby dobrovolně klikli, což mně přijde takový celkem zvláštní, že někdo se na YouTube vyhledává reklamu na nějaký produkt, to mně přijde úplně takový, že pro tu firmu to musí být úplně neuvěřitelný a navíc ta reklama pak běží v internetových médiích a na Twitchi, takže... takže tímhle tím je ta firma schopná vytvořit dobrý zásah, ale je potřeba, aby jak se přicházelo s nějakou aktivitou, že podle mě nestačí, když hodíte nějaká firma na stůl peníze a myslíte si, že to celý poběží samo, je to o nějaký dlouhodobý spolupráci, o tom vymýšlet, být aktivní. Oni ty hráči jsou dobrý v tom gamingu, ale nejsou tak dobrý, aby sami často vymýšleli, co dělat a jak promovat tu firmu, takže je potřeba z jejich se strany toho partnera vymyslet nějakou aktivitu, že v tom třeba ty youtubeři jsou o něco lepší, protože jsou zvyklí dělat kabiny, zatímco ty hráči prostě jsou přece jenom takový trošku horší v tom. Pak další věc, co ty firmy dělají, je, že organizují velký eventy v hrách a to funguje tak, že vlastně je to stejný, jak když uděláte koncert, tohle to vidíte, že je záběr z Internationals, což je turnaj počítačových her Dota a je úplně běžný, že se vypadá stadion a na ten stream pak zase kouká 100 000 až miliony lidí a na tohle se orientují hlavně firmy teda teď v eSportu, který dělá nějaký hardware a jsou tam pak uvedený ve všech jako nějaký hlavní výhradní partner, takže ten zásah je zase pěkný a ono to je o tom, že když ty lidi nebo ty fanoušci vidí, že ten jejich oblíbený hráč třeba používá nějaký vybavení, tak jakoby mají o hodně větší tendenci pak si ho nakoupit, než když ho vidí v nějaký random reklamě v televizi, protože ten hráč pak přesvědčí, že toho je to, díky čemu já jsem dobrý, co mi pomáhá a ty lidi, jak mají ty svoje hráči jakoby rádi, tak jsou pak jakoby schopni k tomu víc přelnout. A teď budu chvíli mluvit o Twitchi. Já teda nevím, kdo z vás zná Twitch. Přihlašte se. Zajímavý, polovina. Protože mě to úplně jakoby šokuje, že pro mě to je, kdybych vysvětloval, co je televize nebo co je rádio. Twitch je taková platforma, je to taková onlineová televize, kde každý z vás může si zapnout počítač, nalogovat se tam a vysílat jakoby to, co dělá zrovna na svým počítači, na svým obrazovce. V každý moment je tam spousta tisíc kanálů, kde ty lidi vysílají a v každý moment je tam zhruba milion lidí, když se pak děje něco zajímavého, tak to jde do hodně větších čísel. A od té doby, co to koupil Amazon, tak to jakoby hodně šlapé, hodně se to začíná rozšiřovat a je to takovej denní chleba pro gamera, nebo takových těch, co jakoby to sdělují tomu publiku, takže je to takový, že v každý smlouvě má ten hráč, že musí strávit nějaký počet hodin na Twitchi, nebo oni i rádi sami to dělají, a je to takový médium, kde ty hráči komunikují se svýma fanouškama a vidíte tam vlastně ten denní život toho pro gamera, takže je to zároveň strašně dobrý reklamní prostor, protože když si představíte, že ten pro gamer stráví třeba 5 hodin denně na tom, že vysílá a v každý moment na něj kouká několik tisíc lidí, a vy tam na tu obrazovku dáte logo firmy, kterou potřebujete a dáte tam do popisku, co má za produkty, nebo on i vám doporučí, vidíte tam, na jaký hraje myši, na jaký sedí židli, tak to má opravdu velký zásah. Jednak jakoby přímý, ale jednak je takový podprahový, že já si myslím, že když jdete do krámu a kupujete si prací prášek, tak taky si nespomenete na reklamu, ale prostě si nějaký šáhnete a většinou je, že ho od někud znáte, takže to stejný děsně dobře funguje tady v tom Twitchi, že ty lidi stráví velký čas tím, že koukají na ty streamery a vlastně jim pak velice dobře takové sdělíte nějaký sdělení. Tak máme, tady máme, jak to vypadá. Vidíte tam kameru a to vlastně, co ten hráč dělá na té obrazovce. Tak a Twitchový publikum zase, jsou to především mladí lidi, dneska se to začíná rozšiřovat a lidi tam tráví hodně času. Já když mám dneska jakoby mladí fanoušky, třeba ve věku 15-18 let, tak tráví na Twitchi o hodně víc času, než tráví na koukání televize, že ten čas jde dolů a
na Twitchi to hodně narůstá, takže si myslím, že tenhle trend bude do budoucna pokračovat, protože tam máte opravdu obrovský výběr v těch kanálech a je i dobrý, že na tom Twitchi můžete živě komunikovat s tím, na koho koukáte, že tam je pravočet a můžete vlastně navázat mnohem blížší jakoby kontakt, že když koukáte na televizi, je to hodně pasivní, toho je aktivní médium a můžete tam trávit hodně času a získávat nějakou odezvu jednak jakoby od toho streamera, ale jednak i ty streamři kolem sebe budou nějakou komunikovat a ty lidi se pak můžou bavit mezi sebou, takže z hlediska jakoby diváka je toho určitě médium budoucnosti. Publikum, zase vidíte, převážně mladí lidi, ale už jakoby rostou ty čísla i jakoby do té starší generace, takže pokračovat. No, zajímavý není. Jo, a co tak teda ty firmy dělají na tom Twitchi? Můžou dělat, že jakoby podepíšou jakoby partnership zase nějakým z těch e-sport týmů, co jsem vykládal, a ty pak zadej každému tomu hráči, že on stráví určitý počet hodin měsíčně na Twitchi a ty firmy pak dají třeba do toho loga nebo do toho overlay, což je to, co vidíte mimo tu hru, nějaký jakoby svoje značky a tím on posiluje ten brand. A nebo nějaké firmy dělají přímo, že se založí svůj Twitchový kanál a tam jakoby si najdou ty lidi, co tam na něj vysílají. Takže v Čechách to dělá třeba Nvidia, že si založila prostě svůj kanál, najmula si několik streamerů a ty tam spousta hodin měsíčně vysílají a tím posílou svůj brand. Nějaké firmy dělají, že mají třeba nějaký nový produkt, uvedou něco a zaplatí si streamera, aby mu dělal promo. Já jsem tady třeba představoval novou počítačovou hru, nebo jsem promoval Alzu tím, že jsem jim tam představil herní vybavení. Já možná ještě nahodím druhý mikrofon, protože teď přichází ta část, kdy my jsme vlastně se Standou na základě těch jeho zkušeností dali dohromady nějaký portfolio aktivit, protože teď jste slyšeli, jaká je teorie. Ale vypadá hrozně hezky, jako na tom Twitchi je hromada lidí, a mladí lidi hrajou hry, a teď jak se to jako vytřískat odkazy. Obsahem, což možná nepřekvapí, jsme na Copycampu. Jedna z prvních věcí, co jsme se se Standou domluvili, že budeme dělat a chceme vyzkoušet, tak byly články. Protože ono ve hře, jako je Hearthstone, tak vlastně je tam hrajete s nějakýma balíčkama, musíte vědět, jak s těma balíčkama hrát. A Standa jako nejlepší hráč na světě ty články publikoval vždycky v angličtině, pokud se nepletu, bylo to jenom v angličtině. A my jsme se domluvili, že vlastně, protože ta komunita potom už jako dlouho volala, říká jako Stando, nechceš konečně taky napsat něco česky a podobně, tak jsme se rozhodli, že v rámci té naší spolupráce Standa vlastně bude psát články v češtině. My jsme jediný, kdo ty články má na stránkách Elektrohodu, se můžete do Standova herního koutku podívat na tyhle ty články. Potom, co jsme dali dohromady, tak jsme vlastně rozjeli nový Twitch kanál. Standa streamuje na Twitchi, já, jestli se nepletu, máš tam kolem 50 tisíc prostě subscriberů. Akorát Standa streamuje v angličtině, což je logický, protože to teďka fungoval na americkém trhu. A zase prostě komunita česká volala potom, aby se začalo streamovat v angličtině, ne každý umí anglicky, ale lidi by se Standu chtěli poslechnout. Takže jsme to vlastně celý postavili tak, že jsme rozjeli nový kanál a celý se to prodalo tak, že díky spolupráci s Elektrobordem vám teďko přinášíme nový český Twitch kanál, kde Standa bude streamovat česky. Vlastně tím středobodem té naší spolupráce tak je turnaj. My jsme vymysleli koncept turnaje, který se skládal z onlineových kol, na kterých se mohli přihlásit všichni, byly to kvalifikační kola, a vrcholy to bude velkým offlineovým finále, kam se kvalifikovalo 8 nejlepších hráčů. Ten turnaj, v podstatě nám se podařilo sehnat největší prize pool, co tady v České republice v Hearthstoneu jako kdy byl. Ty hráči, těch 8 lidí, si zahraje oceny za nějakých 100 000 korun. A tady na tom je nejlepší to, že v podstatě ty firmy chtěly do toho turnaje vstoupit sami. Oni sami od sebe kontaktovali klienta s tím, že by se na tom chtěli podílet. A to, co vidíte z těch 100 000, tak většinou prostě věnovali firmy, jako je Lenovo například. A co se týkalo reakcí komunity,
tady vidíte Standu příspěvek na Facebooku, kdy oznamoval turnaj. Ten příspěvek během chvilky nazbíral, já nevím, asi 300-400 lajků. A ty reakce byly opravdu pozitivní, že dokonce říkal klient, že mu psalo několik lidí jenom kvůli tomu, aby poděkovali za to, že prostě podporujou komunitu. Takže za prvý u firem se setkalo s velkým ohlasem a zároveň v komunitě hráčů. Tady z téhle kapitoly je podle mě nejdůležitější jako sdělení, že i jako copywriteri, nebo když kdykoliv budete usilovat o zpětní odkazy, mějte dopředu rozmyšleno, na základě čeho by na vás ty lidi měli odkázat. No, tak to byla naše představa tohle. Máme nějaký unikátní content, který nikdo jiný nemá. Uspořádali jsme největší turnaj, který tady do té doby nikdo neudělal. Tak teď o nás budou všichni psát a budeme mít odkazy. Tak realita vypadala asi jako takhle, když jsem oslovil média, jestli by nemohli prostě informovat své čtenáře aspoň o tom, že se tady prostě chystá nějaký turnaj se vstupným zdarma a že si lidi můžou zahrát o 100 000. Jako bohužel, v současné době já mám za sebou hromady schůzek s novinářema. Díky rozšiřujícímu se adbloku, tak česká média přicházejí o část příjmů z reklamy. To tak prostě je. A oni musí nějakým způsobem fungovat. Oni musí prostě z něčeho platit redaktory a snaží se to prostě urvat, jak to dá. No. Takže tohle bylo něco, jako na co my jsme úplně přistupovat nechtěli, protože jako internet by měl být o tom, že se sdílí nějaký zajímavý informace, ne o tom, že já si někde zaplatím prostě jako de facto zprávu nebo nějaký sdělení. Jak z toho ven? Podle mě v linkbuildingu je to úplně stejně jako v biznesu nebo v reálném životě. Když prostě začínáte s novou službou nebo s novým produktem, tak je důležitý umět se přizpůsobit feedbacku, umět se přizpůsobit tomu, jaká je realita. A proto my jsme jako začali přemýšlet, jak z tohohle ven. Média nechtějí informovat, my nechceme platit. Tak jako taková patová situace. Jak jsem říkal na začátku, že je důležitý se influencera vybrat tak, aby to byl hlavně jako parťák, tak tady vlastně jako zatím ten influencer díky svému jménu, tak on dokáže ten obsah dostat tam, kam vy to dostat prostě nedokážete. Takže vlastně po prvním kvalifikačním kole Standa udělal rozhovor s vítězem toho turnaje a nabídnul ho portálu Playzone k publikaci. Kromě toho, že tam vyšel ten rozhovor, tak tam celkově vzniklo 5 článků. 4 z toho byly úplně bez našeho přičinění, jako de facto jsme objevili náhodou. A všechny byly zdarma. Takže postupně do té komunity hráčů začalo pronikat slovo Electroboard Series. Najednou ty lidi začali chápat, že se tady něco takového chystá a že dost pravděpodobně se to jmenuje Electroboard Series, že asi to sponzoruje Electroboard, ten turnaj. A z toho plyne podle mě jako dost zásadní sdělení, že vlastně jako celý linkbuilding dneska je o tom, jestli umíte využívat kontakty. Jestli ty kontakty vůbec máte. Jako pokud je nemáte a chcete dělat linkbuilding, tak byste si je měli udělat. Protože jako podle mýho názoru článek, placený článek s odkazem si klient může objednat sám, na to vás nepotřebuje. A nám hrozně v tom pomohli kolegové z Mindshareu, kterým bych chtěl poděkovat ještě aspoň tady tou formou, protože řadu těch kontaktů jsem dostal od nich. Díky nim jsem se dostal na místa, kam bych se jako normální linkbuilder jako asi těžko dostával. Takže z toho plné ponaučení. Dostaňte se k novinářům, anebo někomu ideálně z Mindshareu. A je tady hrozně důležitý, pokud to chcete dělat jinak, tak musíte přestat jako přemýšlet v té své komfortní zóně. Přemýšlet na úrovni jedné vertikály. Ono podle mě, jo, můj názor, nikomu ho nenutím, ale podle mě linkbuilding dneska je o tom, že v podstatě vy máte obrovský přesah a využíváte ten marketing v celém širokém spektru. Váš úkol je dostat někam nějaké sdělení. To, jestli to sdělení potom vygeneruje zmínky nebo odkazy, to už je potom věc jiná, ale primárně jde o to, těm lidem dát vědět, že něco takového existuje. Strašně důležitý je naučit se vyjednávat a obchodovat, protože to, co tady za chvilku uvidíte, až vám budu ukazovat, co se vám podařilo, tak všechno to je prostě o schůzkách a o vyjednávání. Přestaňte o sobě přemýšlet jenom jako o linkbuilderovi. A jestli to chcete dělat podobně, jako jsme k tomu třeba přistoupili my,
tak prostě musíte fungovat jako event marketák, musíte zabrousit prostě do PR a musíte hlavně prostě umět vyjednávat obchody. Jak to dopadlo? Ono v podstatě nás to offlineový finále čeká 20. října. Tam jako závěrečné vyhodnocení jde udělat až prostě potom, ale já vám řeknu, co do téhle doby se nám podařilo. K tomuhle dní máme domluvený s e-sportem, s T-standou tam vyjde rozhovor, v kterém bude informace o turnaji, a zároveň máme domluvený mediální partnerství s Evropou 2. Evropa 2 nás podpoří vlastně jak před turnajem, tak potom během turnaje jako takovýho. Zároveň se finále turnaje odehraje v prostorách studia pořadu Replay. Kdo sledujete trošku hry, tak Replay, nejznámější pořad, běží na Primněku každou neděli. Ten turnaj bude spolu se Standou spolumoderovat Mikuláš Tuček, se jako nejznámější osobnost jako za rama v České republice. A máme domluvenou reportáž, která poběží na Primě Cool. Jako pokud vám teď běží hlavou, že to muselo stát strašnou raketu, tak jsem přeskočil jeden slide, já vám to ukážu teď, co jsem řekl. Nebude to, nestál, tohle to, co vidíte, tak je rozpočet na celý to finále. Já vám nemůžu říct, kolik co stálo, ale asi si dokážete udělat představu o tom, co z toho je placený a co ne. A když se vrátil zpátky, tak ještě na tom turnaji, kromě toho, že tam bude profesionální režie, tak prostě pojedeme v režimu na 5 profikamer, poběží z toho stream na kanálech, který mají reálný dosah ve stovkách tisíc, možná i milion. Tohle je to, co ten turnaj reálně stál. Jako fakt doslova to byly stovky e-mailů, hodiny telefonátů. A hlavně prostě je to o těch schůzkách, o tom kontaktu s lidma. Umět se s nima domluvit a nabídnout nějakou protihodnotu. Jako ono, tady to všechno, aby to fungovalo, tak to člověk musel dělat i ve volném čase. Takže. Z tohohle zásadní ponaučení. Žádný nápad v link buildingu není dostatečně šílený na to, aby se to nedalo zrealizovat. Jak jsem říkal, to vyhodnocení proběhne potom v finále, někdy po 20. říjnu. Já jsem dlouho přemýšlel, jakým způsobem to vyhodnotit, protože tohle to bude mít prostě zásah napříč různýma kanálama. Bude to prostě mít přesah z linkbuildingu jako takovýho. Takže pro vyhodnocení jsme zvolili metodu causal impact, kterou na základě který to vyhodnotíme potom 20. říjnu. A ty výsledky, už to dopadne jakkoliv, tak se dočtete na našem blogu Hajničkovi. Podle za mě nejzásadnější sdělení: neomezujte link building jenom na získávání odkazů. Spíš se soustřeďte a přemýšlejte, co můžete dát té komunitě, na kterou cílíte, hodnotného. Jak jim můžete jít naproti. Když jim to budete dávat vědět, využijte k tomu všechny marketingové kanály. V první řadě vy nejste copywriteri, v první řadě nejste linkbuildři, nejste SEO konzultanti, vy jste marketáci. A měli byste podle mě začít přemýšlet jako i na úrovni ostatních disciplín. A zkoušejte nové věci, i kdyby to mělo v konečném důsledku vám přinést jenom zkušenosti. Ono totiž ty zkušenosti jsou hrozně cenné a na základě těch zkušeností vy to prostě dokážete postavit příště daleko víc to přizpůsobit tomu, co od toho chcete dostat. A v současné chvíli, když se bavíme o spolupráci s progamerem, s influencerem, tak to moc firem neřeší. Pokud začnete teďko, tak budete mít dost pravděpodobně velký náskok. Tak jo, to je za nás všechno. Díky za pozornost. Thank you.